Zahráváš? Holy!
Ještě nejčeště. Já vůbec.
Ale
Cristo. No, no, no.
Yeah.
Dělejte Joškovi radost a hejte to do zaručení.
17. Tebe Jožka chválí za to, že jsi to hrál dozadu. Thank you.
Takže první poločas finálového utkání mezi FKM na Boleslav a Bohem Jan z Praha 1905. Minulostí, jak všichni vidíte na světelné tabuli, stav je zatím 0-0. Já si myslím, že tak nějaký dámy a pánové, jak máte dnes zpravodaj 1, tento turnaj za chvíli budou vylosována výherní čísla, takže malinkou chvilku strpení a budeme losovat čísla výherních zpravodajů. Takže výherní čísla zpravodajů, ještě poprosím ty, kdo budete mít výherní čísla zpravodajů, abyste přišli sem ke vstupu do kabin. Takže první zpravodaj 188 vlaječka FC Hradec Králové. Druhý zpravodaj číslo 31 tričko Eška Slovan Bratislava. 214 zpravodaj malá vlaječka FK Mladá Boleslav. Číslo 15 kalendář Adias Benemians 1905. Pak zpravodaj rovný 100 šiltovka FC Hradec Králové. 106 Šála Eška Slovan Bratislava. 240 Velká vlaječka FK Mladá Boleslav. 217 Hrníček Adias Benemians 1905. 89 Plátková taška Benemians 1905. Číslo 21 Jihlavské pivo Ježek. 103 Láhev Hradec Králové. 177 Šála Benemians. 109 tričko Hradec Králové. 46 Tres FK Mladá Boleslav. A poslední cenou je číslo 61 Tres Bohemians 1905. Takže poprosím, že máte zpravodaje sem ke vstupu do kabiny nebo hladečem v hospodě. Ještě zopakuju jenom čísla zpravodajů. 188, 31, 214, 15, 100, 106, 240, 217, 89, 21, 103, 177, 109, 46 a 61. Výhercům samozřejmě gratulujeme. To bylo bohužel všechny. Kolik to máš? Sarebbe se ne era, non dice quello.
Ten je pravda, že jsi nejlepší výrobou,
Ještě prosíme zpravodaje číslo 188, 100, 109 a 61. 188, 100, 109 a 61. Co? Nemá prez.
Nemáš zraje, kurva!
Ale měl si ukázat jednu Slovanu, oni by ti to Thank you.
Agora que as moras, né?
Ale obyčáku! Co? Jakože větší do toho chvět. Takže blíž. Vidíš, tu nejde. Jo. Já se dostanu od hlavy do hlavy. Yeah.
Bem, não me maquiou, também. Não me maquiou.
Thank you.
Snižuje za Bohemians, vrací sem 10 jako nečas.
Jo, tak Marek, to je to. To je to. Jo? Penaltu proměnil hráč číslo 17 Petr Mareš. To asi jediný nedal za to, co to je. Starosty města. No a budeme se těšit příště.
příští rok opět naschledanou na tomto turnaji. Rádi fotíte.